Známe mnohá řemesla středověku, ale jedno z nejznámějších a do dnešních dnů dochovaných je řemeslo kovářské. Postupy a metody se uchovaly do dnešních dní a pomineme-li moderní technologie, tak se toto řemeslo v průběhu času ani moc nezměnilo. Domníváme se, že to, co umíme vyrábět dnes, tehdejší kováři neznali. To je ale velký omyl. Pohlédněme tedy do minulosti a nechejme oheň ve výhni, ať nám sám prozradí zajímavosti o umění pradávného řemesla kovářského. Petr byl kovářským mistrem již 30 let. Své řemeslo vykonával dobře a svědomitě a snažil se jej svému synovi předat již od útlého věku tak, jak to jeho samotného učil jeho otec a jeho otce zase jeho otec. Není proto s podivem, že byl Petr na kovářské řemeslo pyšný. A pyšný byl právem. Kovářství sobě totiž spojovalo jak výrobu zásadních nástrojů pro řemeslníky, tak i výrobu zbroje a zbraní pro vojáky. Kováři tak byli velmi váženou středověkou profesí, která utvářela vývoj středověké společnosti. Jakub, syn kováře, se učil kovařině již od dětství. Stále byl však pouhým učněm, kterému zbývalo ještě mnoho k tomu, aby dosáhl věhlasu svého otce. Bylo proto velkou pohromou, když Petr těžce a náhle onemocněl. Veškerá zodpovědnost v té chvíli spadla na Jakuba, který nyní čelil nelehké zkoušce. No, kdyby nelehké, spoléhal na něj celý hrad i podhradí. Práce v kovárně rozhodně není prací pro jednoho. Jakub byl tedy nucen k sobě rychle sehnat pomocníka, třeba podkováře. Vzpomněl si na svého staršího kamaráda z dětství z vedlejší vesnice, na Libhoště. Toho ani moc přemlouvat nemusel. Takový zručný kovář si totiž ve středověku vydělal kolem 1000 grošů ročně, což v té době nebylo málo peněz. Podkovář si pak vydělal asi polovinu toho, co jeho mistr. Ne vždy však platby probíhaly v penězích. Často se stávalo, že si kovář nechával zaplatit takzvanou protislužbou. Právě teď přichází ke kovárně rolník Matěj, který si objednal výrobu krumpáče a motyky. Jejich smluvenou odměnou se staly čerství pstruzy z místní říčky Ondřejnice a 8 grošů. Jakub má však pro Matěje nemilou zprávu, protože krumpáč a motyku ještě nemá. A to není dobré. Slovo jednou dané se musí dodržet. Nedodání v domluveném čase tak bylo velkým vroubkem na kovářově pověsti. Proto slíbil pustit se do práce takřka okamžitě. Mrknul na Libhoště a ten začal s přípravami. Slunce sice již zapadalo za obzor, ale nedalo se nic dělat. Hoši dnes budou pracovat dlouho do noci. Libhoš začal chystat vše potřebné a Jakub si šel na chvíli sednout a odpočinout si. Neměl od celodenní práce již unavené ruce. Libhošť ometl kovadlinu od okují, připravil patero kleští a i kladiva přichystal. Přikročil k měchu a rozdmíchal oheň, do kterého poté přiložil dřevěné uhlí a sledoval, jak pomalu plameny pohlcují práci mistra uhlíře, od kterého ono uhlí před několika dny zakoupil. Vzduch, který byl vháněn pomocí koženého měchu do výhně, pomohl rozžhavit ono dřevěné uhlí na dostatečnou teplotu nutnou ke zpracování kovových prutů. A pak už jen kovář volil různé metody a postupy. Zda je tedy nutné rozkovávat, vytahovat, či naopak pěchovat nebo ohýbat, či výrobek nýtovat. Po schlazení jej mohl dále upravovat, například rovnat a hladit či brousit. Zkrátka využíval všechny techniky, které se od svého mistra naučil. Postup výroby je samozřejmě u každého výrobku jiný. Nyní ale zpátky k tomu, co pro dnešní večer musí Jakub a jeho pomocník Libhošť vyrobit, tedy motyku,
krumpáč, 100 hřebů, kramle a 4 podkovy. Na druhý den má totiž pro své objednávky přijít i tesař Jiří a podkoní Vojtěch. Dvojice se tedy pustila do práce. Výheň žhla, jiskry odlétávaly od kovadliny, jako by Jakub mlátil do vzteklého čertiska a ne do železa. Ještě že byla kovárna na tak dobrém místě. Jinak by jisto jistě svou prací budili všechny na hradě. Obvykle se totiž kovárna stavěla dále od lidských obydlí a hlavně od čehokoliv, co by mohlo splanout. Od konírny, sýpky či dílen jiných řemeslníků. Libhošť už nemohl. Byl unavený a začal si stěžovat. Netrvalo dlouho a už zase ležel na pytli slámy. Naštěstí jej zrovna Jakub nepotřeboval, protože právě nýtoval kotlík pro kuchtičku Zlatku. Ale už byl taktéž unavený. Div neusnul u práce. Dopadlo to tak, jak se dalo čekat. Ráno Jakuba i Libhoště probudila v kovárně Zlatka, která si přišla pro hrnec a která byla tak hodná a donesla hochům snídani. Hoši se na jídlo vrhli jako hladoví psi. Zlatka jen s úsměvem pozorovala a byla spokojena, že jim udělala radost. V tom si Jakub vzpomněl na to, že jí dluží kotlík. Naštěstí jej zvládl dokončit ještě než usnul. Zlatka mu tedy zaplatila a při odchodu mu ještě věnovala hezký úsměv. Jakub, který ještě žvíkal, za ní koukal s potěuchlým výrazem. Po vydatné snídani se Jakub s Libhoštěm opláchli vodou z věder. Jakub si poručil, aby mu Libhošť donesl čistou kytlici a nakázal mu, aby se sám převlékl, neb odporně zapáchal. V tom se ke kovárně potichu přikradl lovčí, který si stěžoval, jak si před několika týdny nalomil zadní zub o kančí kost, kterou okousával, jak jej teď bolí a že by se rád onoho bolavého zubu zbavil. Kováři naštěstí ve středověku plnili i funkci dnešních zubařů. Nebyl to teda žádný příjemný zážitek nechat si trhat zub ve středověku, ale bylo to pořád lepší, než bolestmi trpět dlouhé dny a riskovat zánět, který by mohl končit i smrtí. Pár loků medoviny či vína, pokud bylo k dispozici, a dentální zákrok mohl být proveden. Za tuto službu lovčí Jakubovi později donesl dobrou medovinu, přímo ze sklepu svého pána. Co nevidět, si přišel Matěj pro slíbenou motiku a krumpáč a donesl smluvené ryby a 8 grošů. Aby si Jakub spravil u Matěje pověst, vzal si o 3 groše méně, než bylo smluveno. Za chvíli si přišel tesař Jiří pro svoje hřebíky a kramle. Zaplatil úctyhodných 5 grošů a spokojeně odcházel. Hoši měli dobrou náladu. Do toho všeho přišel i dřevorubec Raclav a domluvil se s hochy na hezky placené zakázce. Dřevorubci z Poříčí se teď mají dobře. Církev od nich odebírá velkou spoustu dřeva, kterou využívá na výstavbu krovů v kostelech a nově vznikajících klášterech. Raclav vážil dlouhou cestu, aby si právě u Jakuba nechal vyhotovit novou sekeru a kovové klíny, aby mu šla práce v lese ještě více od ruky. Po krátkém dohadování si plácli a novopečení kováři se pustili do práce. Jakub okul koně, pro kterého v noci připravoval podkovy, a Libhošť mezitím rozpálil výheň a nachystal nástroje. Samotný kovář a jeho pomocník měli nejen spousty druhů kleští, kladiv či hřebovnic, ale též i své odění. Bylo velmi prosté. Lněná halena, kalhoty šité z hrubého lnu, kožené boty a hlavně kožená kovářská zástěra. V podvečer se zjevil vyslanec hradního pána, Martin. Nesl Jakubovi 2 zprávy. Tou první bylo, že si sám hradní pán vyžádal vyrobit od Jakuba nový meč. Takový, aby byl hoden hradního pána. Tou druhou bylo, že Jakuba jmenoval novým hradním kovářem. Protože jeho otec, kovář Petr, před několika chvílemi vydechl naposled. Vyslanec se poté rozpovídal o tom, jaký meč by pán přesně chtěl. Nic z toho
už ale Jakub neslyšel. Libhošť vzal obezřetně vyslance stranou, aby tak dali Jakubovi trochu soukromí. Zlatka tomu všemu jen tiše přihlížela a bylo jí Jakuba líto. Věděla totiž, jaký vztah mezi sebou Jakub s tátou měli a jak byl pro Jakuba táta důležitý. Věděla, jak moc k němu zhlížel. Už když si jako malí hrávali, říkával Jakub, že jednou bude kovář, jako táta. Nikdo však nečekal, že ta chvíle nastane tak brzy. Jakub začal usilovně pracovat na meči. Vůbec se mu nedařilo a vztekal se. Když to Libhošť viděl, vytáhl medovinu od lovčího a pokusil se Jakuba přivést na jiné myšlenky. Jakub věděl, že má-li si získat přízeň hradního pána, musí být jeho meč bezchybný. Rozhodovalo to o tom, jak se mu bude jako kováři dařit. Všichni jeho zákazníci sice byli spokojení, dřevorubec Radslav si velice vychvaloval novou sekeru i provedení klínu a zaplatil, jak slíbil. Dokonce přidal i něco navrch. Stejně tak lovčí Jan vychvaloval si nové hroty a lovecký nůž, které si u Jakuba nechal vyrobit. Dokonce mu za vytržený zub donesl ještě pár křepelčích vajíček, i když už se medovinou odplatil. Tak spokojení s Jakubem byli. Nikdo z nich však neměl takové slovo jako hradní pán. Jakub s Libhoštěm tedy usilovně pracovali na meči každý den. Pozdrželi všechny ostatní zakázky, aby se práci mohli věnovat. Jen Marii a jejímu vnukovi Václavovi dali vědro se železitou vodou, které si v té době hojně od kovářů odebírali těhotné ženy, protože měla údajně pomáhat tomu, aby dítě bylo zdravé. Nadešel onen den. Den, kdy si měl vyslanec Martin přijít pro hotový meč. Jakub s Libhoštěm byli nervózní. Co na meč Martin řekne? Zda se bude nejen jemu zamlouvat, ale zda pán bude spokojen. Martin přišel do kovárny po západu slunce. Zpočátku se tvářil velice vážně. Chvíle mi to vypadalo, že horší práci snad v životě neviděl. Potěžkával zbraň v rukou, prohlížel ji ze všech stran a nakonec si ji vyzkoušel na torzu Daňka, kterého Jakubovi donesl lovčí Jan za nůž a hroty. Teprve poté se na jeho tváři objevil úsměv a uctivě se Jakubovi uklonil. Mírně, jak to jen dovolovala hradní etiketa, ale uklonil. Čímž mu projevil uznání a jen tiše pronesl, že by na něj jeho otec byl právem hrdý. Náš krátký příběh o kovářském řemesle pomalu končí, ale příběh našeho mladého kováře ten teprve začíná. Jakubovi se přes nepřízeň osudu a bolestivou ztrátu milovaného otce podařilo uhájit svou čest a pokračovat dále v odkazu, který Petr budoval dlouhá léta. Buď jak buď, kovářské neboli řemeslo černé patřilo a po právu patří k řemeslům váženým až do dnešních dní. A doufejme, že i nadále bude zachováváno. Neb, jak jsem pravil na začátku našeho příběhu, mělo a má velký vliv na rozvoj lidské společnosti.